Já si myslím, že největší úskalí každého startupu je dostat se na nějakou dráhu jasnou, netočit se v kruzích, zaměřit se na priority. To znamená nesnažit se zabývat vším, ale zaměřit se na ty klíčové věci, které opravdu určí úspěch každého projektu. Bezrealitky.cz jsme dali dohromady se svým společníkem, se kterým jsem projekt začínal, a vznikl na kolejích, když jsme se u piva bavili o tom, co zajímavého bychom mohli zkusit na internetu, a nám přišlo zajímavé použít mapy právě v oblasti realit, kde si myslíme, že lokalita je klíčovou záležitostí. Vlastně v kombinaci s myšlenkou vytvoření soukromého tržiště, to znamená inzerce nemovitosti pouze pro majitele, nám to přišlo jako zajímavé a přišlo nám to jako díra na trhu. Do soutěže Startup roku jsme se přihlásili na základě doporučení Kamila Vacka, organizátora startupu. Startup roku nám určitě pomohl, a jestli to nebyla ta klíčová věc, proč jsme realizovali, tak minimálně to pomohlo realizovat projekt mnohem rychleji a mnohem snáze. Kdybych šel znova před porotu ke Startup roku, vždycky je to o tom ukázat co nejjednodušeji tu hlavní myšlenku toho projektu. Je to o tom přesvědčit lidi v porotě, že vy jste ti správní lidi, kteří tu myšlenku dokážou zrealizovat. A určitě je to o tom ukázat nadšení. Vzhledem k tomu, že tento rok jsem v porotě i já, bych určitě všem účastníkům doporučil se na prezentace svých projektů připravit. A ne proto, aby měli skvělé prezentace, aby mohli říct všechny detaily o svých projektech, ale protože jim to strašně pomůže si ten jejich projekt utřídit v hlavě. A Startup roku jako soutěž má obrovskou výhodu, že je to nezávazná soutěž a může sloužit opravdu jako minimálně jako zajímavý feedback z toho trhu od lidí, kteří nějaké zkušenosti mají, protože vám může ušetřit spoustu času a navést vás tím správným směrem. Určitě bych za sebe rád viděl tento rok v soutěži nějaké projekty z oblasti zdravotnictví v onlineu, protože si myslím, že zdravotnictví obecně se stává zajímavějším a zajímavějším segmentem. Myslím si, že je prostor pro kreativní myšlenky právě v technologiích a v onlineu v tomto segmentu něco vymyslet.